Zdraví z lidí, tady Vrek. Přináším vám nové video, kde se budeme bavit opět o hře Wayfinder. Já jsem právě dokončil hlavní příběh nebo hlavní dělou linku Titans té hry, která je aktuálně k dispozici v Early Accessu v Titans dobu, což je 38.2023. Takže se budu především bavit o té době, kdy byl Titans ten content k dispozici, ne té době, která bude následovat, protože hru budou stále rozšířovat. Rád bych vám přidal nějaké svoje zkušenosti po téměř 100 hodinách hraní, co mě v té hře potkalo a co si ve finále o hře myslím. Na hře mám aktuálně nahráno nějakých 98,2 hodin tak nějak, protože ještě po streamu budu hrát, kde budu přidávat i ten screenshot toho, kolik tam mám nahraných hodin, takže to číslo se může jemně lišit. Nicméně můžu říct, že z těch 100 hodin je minimálně 20 hodin čekání ve frontě ty první dny, protože tam jsem se toho načekal opravdu hodně, ale po těch 20 hodinách, kdy nejenom, že nějaká část hráčů jako odešla, protože hru refundly, ale hlavně po těch zásazích, co s tím serverem udělali, se to o dost zmírnilo. Jak ty fronty, tak čekačky i to, co v té hře můžete celkově dělat, protože se během celého toho early accessu do dnešní doby opravila hodně velká spousta věcí. Nicméně stále velká spousta věcí ve hře buklých, které se nechovají tak, jak mají, nebo jsou to placeholdery a tak. A mým úkolem dneska je vám tak nějak jako říct nějaké moje pocity z toho, proč možná se tomu early accessu vyhnout, nebo naopak, proč si ho pořídit a pustit se do toho, protože osobně si myslím, že ta zkušenost toho early accessu, jakou je má třeba například Wayfinder, dokáže člověka vlastně docela i bavit, Protože postupně vidíte, jak se ta hra jako skládá dohromady, aby byla funkční, aby z toho ti výváři měli to, co pro plánování zamýšleli s tou samotnou hrou. Já zase tady napsal do pozadí pár bodů, takže tu a tam kouknu bokem, abych věděl, o čem mám mluvit. Takže pojďme se nejdřív podívat na ten samotný gameplay content. To, co mě se líbí na Wayfinderu vůbec nejvíc, jsou absolutně fenomenální boss fighty až na ten poslední, který se jmenuje Dread Legion. To je absolutní... Nemůžu to tu ani říct. Nicméně, když nebudu počítat ten úplně poslední boss fight, který aktuálně máme k dispozici, tak všechny předešlé ty boss fighty jsou absolutně famózní. Já jsem velký fanoušek Dark Souls her, a proto mi nevadí tady těžcí, mnohdy obtížní bosové. já si velice rád i solu ve Wayfinderu, protože člověk se u toho musí trošku snažit. Takže jedna z věcí, která mě se obrovským způsobem líbí právě ve Wayfinderu, jsou ti bosové. Je to věc, kterou se v té hře užívá vůbec nejvíc a farmení těch bosů mě zatím neomrzelo. Velice rád se k tomu vracím, abych si zapil třeba znova Firstku nebo Argent Henda, nebo Beastmastera, tady z ty věci mě zkrátka baví. Další, další, z věcí, která tady mám, kterou tady mám a souvisí s gameplayem, ale ne tak přímo z bossy, jsou mobky v té hře některé ty mobky dokážou opravdu potrápit, některé ty mobky jsou docela obtížné na zabití, plus ještě do těch mobek budete dosáhnout různé mutace z imbumentu těch samotných mobek, takže některé jako kombinace imbumentu plus těch mobek jsou poměrně nepříjemné a je třeba trošku jako kooperovat třeba s hráčima, s kterýma hrajete, aby se ty mobky zabily a to mě se na Wayfinderu líbí, že ta obtížnost není tak nízko, jako je například u Warframeu, což jsou hry podobného ražení. Tak, další bod, tady mám, je, když už jsem se bavil o těch imbumentech, tak těch kombinací těch imbumentů, teda těch mutátorů, co vy si můžete dát do toho dungeonu, vidíte je aktuálně ve hře, myslím, pět nebo šest, tak je můžete kombinovat navzájem a vytvářet tím nové jakoby prvky toho dungeonu, což mě se líbí, protože díky tady tomu systému ty dungeony nepůsobí sterilně, nepůsobí jednotvárně, jo, i když se mění, tak těch tajel se to tam třeba není tolik, ale díky těm imbumentům ta mapa se mění natolik, že mě to dokázalo u té hry udržet poměrně pěknou část celého toho hraní, celého toho procesu. Protože i u Wayfinderu jsem se dostal do doby, kdy jsem si říkal, možná bych si radši zahrál něco jiného, než zrovna Wayfinder, ale ty imbumenty se postarali o to, že když jsem do toho dungeonu vlezl i přes, že jsem měl spíš jako na lausa hrát něco jiného, tak mě to ve finále stejně bavilo. Další, co tady mám, je, když už se bavil o těch dungeonech, tak byť uh, ty dungeony uh, do těch expedicí, tedy jako vyslovení těch výletů do těch dungeonů ve hře, aktuálně za stolik není. Je jich tam 8, jestli jsem dobře počítal, tak se mi to moc neohrálo. Protože imbiumenty vám ty dungeony mění, těch setů, které vám to může nakombinovat do toho dungeonu, je poměrně hodně. A byť se po nějaké čase začnou opakovat, stále se mi nezdálo, jako že už jsem to jako milionkrát hrál. Přijde mi, že ta variace těch setů, protože ta generace těch dungeonů je podle mě hodně podobná, jako má třeba Albion Online, tak mi na rozdíl od Albionu přijde, že ve Wayfinderu se ty tilesety, byť se opakují, není to tak okaté jako v Albionu. Takže tady to co si docela užívám, e, ty expedičky mě stále baví, protože jsou tam nejenom random tilesety, jsou tam i random eventy, jsou tam kolikrát mobky úplně z jiných dungeonů, protože tam mají třeba nějaký svůj koutek, takže jo, co se týče dungeonu, jsem s ní úplně v pohodě, ta hra je hlavně o běhání dungeonu a zabíjení bosu, takže si myslím, že je úplně naprosto na místě se tady o tom s bavit. Jo, protože budete to dělat v podstatou část té hry. Jo, v open worldu samozřejmě taky strávíte nějakou dobu, ale především budete běhat dungeony. Jo, mě ty dungeony baví, já když si zapnu Wayfinder, expedice je první věc, po které šáhnu. Takže tak. Další, co tady máme, co bych si přál osobně, aby ve Wayfinderu bylo lepší, tak je ta variace mobek. Ta variace mobek je opřená hlavně o to, že vy si volíte ty různé imbiumenty. Jestli řeknu, že máme ve Wayfinderu třeba 10 druhů mobek, a potom máš 20 různých druhů ambiumentu, To znamená, že každá jedna mobka má různých jako 20 forem, v kterých se může, v kterých se může spavnout, v kterých se může objevit, ale stejně, stejně ty mobky vypadají stejně, jo? jenom mají nějakou mechaniku navíc. Jo? Pokud běháte grid dungeony, tak ty ty ichory, ty malí zelení slizouní, tak mají na sobě golden armor, který musíte nejdřív rozbít, potom guard meter a teprve potom můžete zabít mobku například. Jo? ale stále mi přijde, že těch mobek za mě tam není příliš hodně s tím, že úplně originálnější mobky jsou v Expedici, teda se jmenuje The Pit, což je takový cyberpunkový důl, jo, kde máte prostě typky, co mají odstřelovačky a tak, používají flash bomby na vás. To mi přijde takové jako zatím nejoriginálnější, naopak úplně jako za mě skoro mrtvá zóna, co mi bylo vysloveně proti srsti, tak byla zóna, která se jmenovala Bone Orchard. Tam běhání v tom lese, způsobí, jako by vám to vygenerovalo úplně náhodnou open world mapu, takže tam pokud neznáte ten trik se sledování těch portálů po té mapě, díky mapě, tak tam budete běhat úplně jak ztracení, jak včela v na louce, jo. A to bohužel bude dělat i 90% lidí, ke kterým se připojíte, budou absolutně ztracení, protože ani nemají tušení, že v té hře je mapa. Jo, takže například takový Bone Orchard, ten se mi jako moc nelíbil, protože povětšina část té mapy je úplně prázdná, jo, je to otevřený, ty mobky taky mají úplně random spawn, který kolikrát vůbec nedává smysl, takže možná je tady to něco ještě předmětem něčeho, co se bude měnit v té hře. Jo, takže pokud jdete do dungeonu, tak mně se osobně víc líbí ty uzavřený dungeony, než ty otevřený a to hlavně z toho důvodu, že tam to působí jako dungeon. Jo, ty mapy té třetí, té třetí lokace mi nepřišly zas tak moc dobrý. Tak, Jedna z věcí, co se týká Open Worldu, o kterém jsem se bavil, jsou například i Wordbossové. My máme aktuálně ve Wayfinderu pouze jednoho Wordbosse, který se jmenuje Talon of Pyre. Bohužel ten je i buglej rovnou, takže máte asi jenom 10% šanci na to, že ho zabijete a nekrešne vám to celou hru. Vývojáři už to adresovali, budou na tom pracovat, ale i tak je ten fix v nedohlednu, protože to aktuálně není v prioritě. To bohužel taky znamená to, že díky tady tomu buglemu bossovi se některé zbraně nemůžete rovnou vykraftit, můžete si jenom koupit z item shopu, který mimochodem taky dělal problémy, protože lidi si kupovali prémiovou měnu, ty run silvery a nakonec se jim neobjevovali v inventáři, takže museli zase kontaktovat support. Je to trošku bolestná zkušenost. Jo, ale stále si myslím, stále si myslím, že i tady přes ty problémy si Wayfinder úplně pojď zahrajete v aktuálním stavu. Jo, protože i ten crossplay opravili, a když crossplay funguje, tak je to skvělý. Já si velice rád zahraju s konzolisty, protože já s tím nemám problém, já sám jsem byl dlouhé léta konzolista, nebo hrál jenom na konzoli, vlastně jsem s konzolema jako od malička, vždycky doma nějakou mám, takže mě to jako nevadí. Hlavně díky těm konzolistům mám takový pocit, že ta hra není mrtvá aktuálně, protože ten crossplay a celkově to, že ta hra se lépe hraje tady na tohle s než na myši a klávesíci, zaručuje to, že minimálně konzolisti tady tohle tu hru budou držet naživu. Takže úplně bych se nebal toho, že nebudete mít s kým hrát, protože Wayfinder je v aktuálním stavu o dost víc populární na konzolích než na počítači. Tak, to jsme tak nějak probrali jako gameplay. Teď bych se rád vrátil, jakoby, nebo ne vrátil, rád přišel k samotnému kontentu té hry, co ona nabízí, jako například ty samotní Wayfindry. Já osobně jsem si málo kterého Wayfindera oblíbil. Já mám k dispozici aktuálně jenom dva. Mám Wingrave a Senju s tím, že aktuálně si kraftím sila a ten zbytek mě absolutně nezajímá. Já vím, že Wayfinder je hra, která je spíš jako sbíraní hrdinu a to následné expení, ale mě ten zbytek těch hrdinů nezajímá. Mně se ani moc jako nelíbí ti hrdinové, abych popravdě jako řekl svůj názor. Jo, mně se líbí hlavně Wingrave a líbí se mi Maxima Venomesa a Silo a that's it. Jo, jsem ale zvědavý, jaké hrdiny oni vymyslí do budoucna, protože zatím jich tam není mnoho. Jo, ale když prostě běhám dungeon a vidím prostě ve svém týmu, týmu například dvakrát nisu, tak prostě vím, že ten dungeon ani nedojdem, protože většina z ní ani neví, jak se ta nisa hraje, padají z mapy nebo úplně random trefují plošky, protože ta nisa je hrozně rychla. Jo, takže nevím, jestli je tady tohle zrovna jako skill issue, jestli bych si dovolil říct tady tohle z toho. nicméně eh, ano, těch wayfinders tam aktuálně není hodně a i z toho mála, co tam je, jsem si oblívil dva. Takže, hm, hm. Někteří ale Wayfindři mají moc pěkné mechaniky, jako třeba příklad Senja, což je tady ta velká, silná, nezávislá žena s obou ručákem, například, protože zbraní můžete dát, jaké chcete. Líbí se mi ta mechanika toho, že ona je vlastně původně jako lorově gladiátorka a dokáže jakoby svýma abilitama hypovat publikum, což jí zvedá damage. Jo, takže některé, některé mechaniky těch Wayfinderů jsou podle mě fakt pěkně vymyšlené a jsou originální. Takže ano, Někteří ti Wayfindři se mi moc nelíbí, ale vyvažují to ty mechaniky těch Wayfindrů. Dá se to prostě zkousnout za mě, jo? Jsou na designovaní hezci, ale mě osobně moc nezaujali. Další, eh, da další, další, věc, co tady mám na probrání, jsou zbraně. Já už jsem to trošku nakousl, než, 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 sem, než, mi to došlo. Eh, mluvím rychleji, než přemýšlím. Co se týče zbraní, tak všechny designy těch zbraní jsou skvělý. Mně se ty zbraně ohromně líbí. Ten, kdo odvádí jakoby tu grafickou práci, ten art style celé hry, ta odvádí absolutně fenomenální práci za mě. Nicméně, co se týče mechanik, tak si myslím, že range zbraní a degry jsou nesrovnatelně lepší než cokoliv jiného. <laughs> sorry, sorry, boj. jestli hrajete obouručáky, já je hraju taky, já miluju své velké tučné obouručáky, Nicméně, ty obouručáky jsou úplně k hovnu oproti degrum je, jsou úplně k ničemu oproti range zbraním, oproti brokovnicím. To, v jakém stavu je aktuálně Tempest, dvouhlavňová brokovnice, je to taková meta, že de facto tu zbraň si vykraftíte a už nemusíte hrát jakokoliv jinou zbraň, což vyváři taky adresovali, že samozřejmě budou měnit a samozřejmě budou přidávat i další zbraně. Nicméně, co se týče nějakého solohraní, pokud chcete Wayfinder hrát především solo, nemáte rádi, když vám to kazí nějací randomáci nebo nerádi kooperujete z nějakého důvodu, tak nevím, proč jste si kupovali Wayfinder, ale pokud to teda chcete hrát solo nebo chodíte si solo farmit, tak si prostě vemte Degry nebo Ranger zbraň. To je prostě nejrozumější volba, kterou můžete udělat. Vykašlete se na Sword and Shield, vykašlete se na obou ručách, to vůbec nemá smysl. Budete úplně zbytečně umírat a budete si to hrozně komplikovat celou tu hru. Jo, takže tam i když je to PvE hra, tak ta nevyváženost zbraní zase nám jakoby zužuje ty možnosti toho Wayfinderu, které jsou poměrně jako obsáhlé, ale opět jsou až příliš směřované na metu. Je to takový podobný problém, jako má za mě New World, který vám nabízí opravdu hromadu možností, ale z těch 200 různých možností, které vy máte k dispozici, jsou jenom 4 legitimní. Jo, je to podobný problém. Ale myslím si, že tady tohle je něco, co se dá opravit a myslím si, že to je i jedna z věcí, která se bude měnit. Další věc, co tady mám, je, že aktuálně hra ztrácí hráče. E, ztrácí hráče z úplně jednoho a prostého důvodu je, že když se podíváme prostě celkově jakoby na křivku toho, jak se vyvíjí hry, tak vždycky máte ten pík toho, když ta hra vyjde a postupně odpadávají ty lidi, kteří si prostě zahrali ten content, který chtěli vidět, jsou lidi, které to přestane bavit a tak dále a tak dále. Ono se to po nějakém čase jako srovná, nemám strach z toho, že by Wayfinder umřel, protože jednak to má pozhaštitou Digital Extremes, tady to prostě podle mě nedovolí, aby ta hra padla. A druhá věc je, máme tady konzolisty, kteří tu hru prostě budou držet naživu, protože konzole těch MMOček nemají za stolik. Wayfinder sice není MMOčko v pravém slova smyslu, je to spíš MMO light, ale myslím si, že naši herní boys, kteří musí hrát na ovladači na svých dom domácích konzolích, jsou rádi úplně za cokoliv. A myslím si, že Wayfinder je pro ně velkým svěžím bánkem tady v tomhle ohledu. Takže, takže jo, můžete si nadávat na konzolisty, kolik chcete, ale pokud jste fanda Wayfinderu, buďte rádi, že tam jsou. Protože kdo ví, kde by ta hra byla, kdyby jich nebylo. Jo. na druhou stranu díky tady tomu, tomu odlivu hráčů vymizely určitě jako problémy se serverem, takže super pohodě aktuálně zahrajete, já už jsem na to dělal video, pokud vás stav Wayfinderu e, zajímá, jak je to hlavně s tím serverem, udělá se na to video, vyskočí vám nahoře karta, no spíš tady, tady, někde, někde prostě tady a vyskočí ta kartička, budete si kliknout, poslechnout si, jak to s tou hrou aktuálně vypadá. Tak, e, vzhledem k tomu, že nějaká část hráčů nám odešla, protože co si budeme ten startový toho Finderu nebo teda kdo ví jaký, tak si osobně myslím, že free to play model nás čeká o dost dřív, než za plánovaného půl roku. Už jenom z toho důvodu, že nejenom, že to nakusy samotní ma komunitní manažeři tady talent z té hry, ale hlavně ten battle pass, jo ty battle passy, které jsou v té hře, nejsou dimenzované na to, aby vydrželi takhle dlouho. Za mě ty battle passy teda trvají hrozně dlouho na expit. Nicméně si myslím, že ten free-to-play model budeme očekávat tak v následujících třech měsících, jakmile si dají dohromady servery a přidají do té hry další content, aby lidi měli co hrát a nebrečeli, že v té hře není co dělat. Protože co si budeme, každý MMOčko má své speedrunnery, kde vyjde nový datáč, oni to mají hrané za dva dny a pak dobrečí na fórum, že už tam v té hře nemají co dělat, byť mají za dva dny nahráno 72 hodin. Jo, takže myslím si, že přijde, ale nepřijde jakoby za týden, za dva, očekávám tak za tři, čtyři měsíce. Tak, jak jste, si, jak jste si mohli všimnout, já mám Wayfinder docela rád. Mně se to, města ta hra líbí, mně se dobře hraje, mě se líbí art style, je tam hromada věcí, která je jako svěží pro mě. Jsou tam i nějaké věci, které mě se nelíbí a ty věci, které mě se nelíbí, bych chtěl právě vypíchnout. Takové ty moje osobní pocity, co mě na té hře jako vadí vůbec nejvíc a to, je, to jsou problémy s kamerou ta hra, stejně jako Dark Souls, má systém zaměřování, že si prostě kliknete, jo, automaticky si zaměříte nějakou mobku a jdete po ní, jo, ta kamera vám okolo ní rotuje podle toho, jak se postava prostě pohybuje v tom světě. Ta kamera se někdy úplně zblázní, automaticky zaměřovací systém stojí úplně za hovno, jo, protože zaměřuje úplně random, nikdy vám nebude zaměřovat tu nejbližší mobku, tím, že ty mopky mezi sebou přepínáte tím analogem, tak to s ním má jenom velice určité místo, abyste si ty targety mohli přesouvat a ještě je přepíná absolutně nelogicky. Takže problémy s kamerou, ty jsou annoying jako hodně, které mě jako někdy o hodně vytáčí, až do takový mezí, že mám z toho chodit tu hru vypnout, nicméně po dnešním eh, patch updateu, které psali právě na svůj Discord, jsou problémy s kamerou eh, známé a budou adresované v dalším patchi hře Wayfinder. Takže Myslím si, že to dají dohromady, doufejme, že to dají dobře dohromady, protože myslím si, že éra špatných kamer patří do éry PlayStation 1 a PlayStation 2. Nemyslím si, že by to mělo být problém v roce 2023, kdy hráči mají poměrně vysoký standard hraní. A je to jedna z věcí, která vás bude provázet, když budete aktuálně hrát Wayfinder. Takže bacha na to, pamatujte na moje slova, nepoužijte locking systém, byť ta hra bude o něco těžší, hlavně bosové, ale ušetříte si tím opravdu spoustu nervů. Další z věcí, která mě trošku štve, je, že ta hra příliš nemotivuje na to, aby hrál, protože ta hra je založena grindu a vlastně jakoby znovu běhání dungeonů a farmení si materiálu. Nicméně mi nepřijde, že by v té hře byly feature, které by mi měly aktuálně dlouhodobě udržet v té hře. Ano, máte tady Battle Pass, to farmení Wayfinderu vám zabere nějakou dobu, farmení zbraní vám jako vyjde na, na nějaký čas, ale to je všechno. Tam prostě pro mě tam není motivace do toho investovat další 400 hodin, kromě těch 100 hodin, kterých jsem do toho aktuálně dal. Takže myslím si, že by ta hra zasloužila ještě pár mechanik, které by to mohly oživit, aby hráči měli větší motivaci se k té hře vrátit. No a poslední věc, která mi vadí na Wayfinderu, ale to není ani tak problém hry, jako spíš z nějakého důvodu protože já chodím dost času na Wayfinder Discord si číst, co, jsou, co je v peči. E, tam se lidí, kteří už mají na té hře nahráno trošku víc, kde se na určité materiály, ale tak abych ten knowledge mohl předat třeba vám na videích, tak Wayfinder má z nějakého důvodu hrozně toxickou komunitu. Někteří lidi se prostě ještě nespamatovali z toho počátečního fiaska, který Wayfinder předvedl a prostě ti lidi e, z nějakého důvodu tam zůstali, takže někdy se prostě zeptáte na nějakou otázku a oni vás tam pošlou do oných míst úplně jako bezdůvodně. Jo, naštěstí to tam jako docela ti moderatoři zvládají, ale těch lidí je opravdu jako velká spousta. A nechápu, proč jako zrovna takové jako velké množství toxic lidí se objevil u PvE hry, protože tady tohle asi většinou bývá problém u PvP her, jo, kde se lidi navzájem poměřují a musí dělat ramena. Wayfinder není jedna z těch her, jo, tady se nikdy nepoměřujete, tady s to můžete doslova hrát po svoji vlastní ose. Takže jo, ve hře se s tím nepotkáte, ale pokud chodíte třeba na jejich Discord, tak rozhodně ano. A to bylo tak nějak vše. Lidičky, dneska trošku jiné video, neměl jsem na sobě svoji kasku červenou košili. Eh, někdy je třeba to trošku obměnit, v zase si svoji oblíbenou zeldu. Takže dneska, dneska, to bude jiný i z toho pohledu, že to bude jiný než na, na co se zvyklí. Takže tak, lidičky, já doufám, že se vám tady to co video líbilo. Jestli ano, nezapomeňte dát like a popřípadě subscribe, pokud chcete více takového kontentu, když dáte subscribe. Nejenom, že mi to obrovským způsobem pomůže, už se blížíme té vysněné tisícovce. Takže pokud mi chcete pomoct dosáhnout tady tohle z toho cíle, odběr zdarma moc mi pomůže. A dáme si ještě malou komerční pauzu. Pokud byste mě chtěli vysloveně podpořit finančně, dolev odkazuje odkazu odkaz na bajmi kofí, Můžete mi kopit žaby aby mohl dále kuchat MMOčka. A to je všechno, dámy a pánové. Já vám moc krát děkuji za pozornost a my, my se uvidíme zase u dalšího videa. Mějte se hezky a zdarec.